Jak na vás ta reportáž zapůsobila? Tak asi jako všichni, byl jsem překvapený zjištěními, která z té reportáže plynou. Byť některá z nich tedy nebyla úplně nová, objevila se již, pokud vím, před půl rokem na serveru Neovlivní, ale co bylo nepochybně nové, to bylo přiznání samotného Andreje Babiše mladšího a vlastně i jeho matky, že tedy tomu pobytu podle jeho slov nedobrovolnému na Krymu došlo, to bylo jistě nejzásadnější. Byly tam momenty, které vidíte z hlediska novinářské etiky jako sporné? Myslím si, že to je úroveň nebo dimenze, o které bychom se mohli bavit. Vy jste v tom úvodním slově zmínila tu otázku, jestli tady byl Andrej Babiš mladší obětí novinářů, tak takhle bych to skutečně neviděl. Já si myslím, že existoval nepochybný veřejný zájem na tom, aby tyto informace byly zveřejněny. A v podstatě i na tom, aby byly zveřejněny formou skryté kamery, protože předpokládám, že jinou cestou by se k těmto informacím novináři a tím pádem česká veřejnost ani nemohli dostat. Já vidím jisté pochybnosti nebo otazníky, tak to je ta forma toho zveřejnění. Ano, cituji váš facebookový příspěvek. Předpokládám, že to teď nebude moc populární názor, ale nedá mi to. Použití skryté kamery v tomto případě nejspíš lze odůvodnit veřejným zájmem, ale neměl by být Andrejovi Babišovi mladšímu aspoň rozmazán obličej? To je řečnická otázka, nebo sám nevíte? Nejsem si sám zcela jistý, ale mám pochybnosti o tom, jakým způsobem bylo s těmito materiály naloženo, s materiály tady pořízenými skrytou kamerou. Nedovedu vlastně si vysvětlit, proč v případě Andreje Babiše nedošlo k tomu digitálnímu rozmazání jeho obličeje, zatímco v případě jiných osob, které v té reportáži promluvovaly, to učiněno bylo, ale to jeho matky. Nemohli mít například reportéři Slonková a Kubík jeho souhlas, který by třeba neměli od jeho matky? Bylo by to vysvětlení? Tak to bychom spekulovali. Já se domnívám, že ani jeho matka, ani Andrej Babiš mladší nevěděli, že jsou nahrávání a že by k tomu souhlasu došlo. To je pravda, ale následně probíhala nějaká e-mailová komunikace, v rámci které se možná tohle mohlo vyjasnit. Pochybuji o tom. Nepokládám to za pravděpodobný scénář. Z těch výpovědí, z těch informací, které v tom rozhovoru zaznělo, se spíš domnívám, že Andrej Babiš mladší si nebyl vědom, že ty informace budou použity tímto způsobem, budou tímto způsobem zveřejněny. Takže to je jedna otázka, to znamená případné rozmazání toho obličeje a skrytí té identifikace samotného Andreje Babiše mladšího. Ale druhá, možná ještě závažnější, se týká faktu, že Jiří Kubík a Sabina Slonková vlastně v české veřejnosti řekli, přesně Andrej Babiš mladší přebývá, ukázali adresu, místo pobytu. A to je v kontextu těch informací, které tam zazněly a z toho, že jsme vlastně byli svědky rozrušení toho Andreje Babiše na toho fakt, že on sám má zjevně nějaké obavy, pokládám za eticky sporné. Já k tomu jen dodám, že Sabina Slonková v rozhovoru pro DVTV uvedla, že si s kolegou Kubíkem nechali vypracovat právnickou analýzu, aby si byli jistí tím, že všechno, co v té reportáži zveřejní, je jaksi v pořádku. Tak jedna věc je právnická analýza, druhá věc je skutečně ta novinářská etika. To jsou dva světy, které se nevždy musí zcela překrývat. Tak věřím. My jsme tady v rámci toho rozhovoru se Sabinou Slonkovou pustili také několik ukázek. Měli jsme podle vás v DVTV rozmazat Andreji Babišovi mladšímu obličej? Tak to sekundární rozmazávání obličeje, já si myslím, že už není tak zásadní. Předpokládáme, že v této chvíli tu originální reportáž z Poznam TV viděla velká část populace, respektive významný počet diváků. A to znamená, s tím obrazem Andreje Babiše mladšího už byli seznámeni, ať už prostřednictvím té originální reportáže nebo na sítích to kvůli. Takže zda to jedno médium nakonec rozmaže v té druhé fázi nebo ne, to už si myslím, že není zásadní. Jedno nebo více, vlastně se principiálně ptám na to, jestli se mají ostatní novináři případně snažit vrátit ten čas.
Tak pokud by se k tomu připojilo více do těch médií a došlo by k nějaké jakoby dohodě napříč novinářskou obcí, že se ten obličej rozmaže, tak by to snad nějaký smysl mělo, ale pochybuju, že by něco takového bylo realistické. Všechna média mají samozřejmě zájem na tom, aby s tou informací tak vyšla ven co nejrychleji, aby to bylo co nejrychleji odvysíláno, zveřejněno, takže na to zřejmě čas nebyl. Tam byl primární problém na straně toho Seznamu, že se rozhodli do toho jít takto natvrdo a jak si ukázat tu tvář, a nejenom tvář, ale tedy i to místo pobytu bez větší skrupulí. Sabina Slonková v DVTV řekla, že Andrej Babiš mladší je pouze obětí celé kauzy Čapí hnízdo. Stal se teď podle vás i obětí novinářů? Já bych to neviděl takto dramaticky. To jsou slova, která by možná použil například Andrej Babiš nebo někteří jeho zastánci, ale já si myslím, že jak už jsem řekl na začátku, lze odůvodnit to získání těch záběrů skrytou kamerou veřejným zájmem. Ten tady je podle mého soudu poměrně jednoznačný. Nevidím Andreje Babiše mladšího jako oběť novinářů. Vidím prostor pro debaty nad tím, jakým způsobem se s těmi záběry zacházelo. Ale samotný fakt, že byly zveřejněny informace pocházející od samotného Andreje Babiše o tom, co se mu tedy podle jeho slov stalo nebo děje, tak ten problematicky nepokládá. Andrej Babiš se mimo jiné dotkl té metody, jak byl ten záznam pořízen. To skryté natáčení svého syna tedy označil za odporné, hnusné, vrchol hyenismu. Novináři mu podle něj kladli sugestivní otázky. Vidíte to podobně? Ne, opět to jsou emotivní výrazy, které nepochybně vyplývají z faktu, že Andrej Babiš se nachází v současnosti pod jistě obrovským politickým tlakem. Je to i osobní záležitost, týká se jeho rodiny, ale nemyslím si, že to je nějaká objektivní charakteristika té situace. Co mě ještě osobně trošku vadilo na té reportáži, tak to byl ten celkový formát té dokumentární detektivky, řekněme, která, nejsem si jistý, jestli se k takto zásadnímu společenskému tématu, politicko-společenskému tématu hodí. Kdo to má posoudit? No, no tak to je samozřejmě jaksi volba toho média, jaký přístup zvolí, jaký formát nasadí pro zpracování takového tématu. Mně jenom přišlo, že je tam až příliš velký důraz na protagonisty toho vyšetřování, to znamená autory samotné, jaksi na úkor těch informací, na úkor příběhu, který mohl být možná lépe podán, vysvětlen. Myslím si, že se tam projevuje fakt, že to je jaksi formát a reportáž, která byla na komerční médiu. Bylo by zajímavé zjistit, zda by tato reportáž byla pojata nějakým jiným způsobem v médiu.